To ne. Vypěte. To je sen jenom. Teď bude taková kulturní možka. To rádio. Teď se to slyším, ty vole. Možka, tak se těšte. No, tak zdravím všechny tady a Nezemenuj. Krátku 2008. A když žil ten krát, jo, já tady předváděl, kolega tady zpíval, tak to nebylo nic moc. Originál Vrana totiž dělal úplně jiný zvuk, než krát, jo. To zní, ale není to tak. Že originál Vrana je... Ale to jsem nechtěl ukázat, chtěl jsem ukázat něco jiného a to je vlastně trošku na jejich Rotyrolský Alpy, Rakousko a tady to. No, a je to jodlování, které se to někdo zná, může se připojit, jo, to není problém. No to řve, vole. Ten odposlech chce nahoru. Jasný, ale... Který tady dělá brána krát. Jsem zvědavej, je tady plno skupin, jestli některé z těch zpěváků, nebo co zpívají, umí zaradovat, tak jsou mě zpěváci. Ale i tak Hey, idiot. Takže začneme něčím jednodušším, no? Ale jsou i jiný různý zvuky, což je třeba alarm, jo? Co říkal alarm? Co? Můžu vyplivet. Nemáš, že má kameru? Já to mrdám. Ale ještě chci Krát. pro Nikču z Kaštic. Je to jenom hlavně pro ní a jestli jste všichni většina z vás viděli film Zachraňte bylinu. Posádka. Takže vám ukážu tu posádku, která když vlastně volala svoji rodinu. To stane. Ale jiný různý posad, já nevím, třeba koně. Koně! Tak jo, díky vám všem moc za Já už nemůžu. Čurák. Well, take me off the second day I go home. To je čurák. Pojď ty domů, než pěk nám, ty vole.